venku, píča, vyžraná prosnice, kráva, bože, to má 200 kilo. Prosím, chcete mi to říct do očí? Já na mém zadku jsou špatný uši, já to neslyším pořád. Většinou jako ty lidi se hodně, jakoby, hodně se jakoby prostě zarazej, že to mají najednou říct někomu do očí. Pak se stane se, že se třeba domluví a tak, ale pak jsou prostě lidi, co to většinou pubertáci nebo takový ty prostě fakty, co by člověk nejraději proplaskal a spustí na mě něco ve stůl, prostě jak jsem velká, hnusná, mluví co. Moje většinou reakce, říkám, no a je to můj život, je to moje tělo, co chcete vy, tak se na mě nekoukejte. Tak samozřejmě při focení jde o mě, že mám něco předvádět, to je něco prostě jiného. To se hraje v tu chvíli prostě role, která se fotí. Musí se modelka předvádět, musí se prodat. Co se týče rodičů, samozřejmě, když jsem fotila nějaké portréty a tak, tak to jsem tam viděla, to bylo jako v pořádku, ale když jsem se pustila do něčeho odvážnějšího, spodní prádlo a podobně, tak samozřejmě nadšení nebyly. Když se založila facebookovou stránku, tak se tam občas objevovaly fotky, s kterými jsme až tak moc nesouhlasili. Na druhé straně jsme pochválili, že teda tam jsou velmi pěkné fotky. Konflikty někdy vznikly skrz oblíkání, skrz tetování a podobně. Tak první piercing jsem měla v 17. Vždy se mi to líbilo, pohybovala jsem se okolo takhle těch lidí. No, pak se to víc jako rozjelo kolem těch 22, 21, že to jsem jako měla období, kdy pokud nebyl měsíc bez piercingu, tak jako by nebyl. No, že to je opravdu takový, jako je to příjemný, je to hezký, člověk se těší. Pak vlastně jsem to dotáhla až vlastně na číslo 21. Čárku jsem objevila na Facebooku, tak jak je to asi dneska v dnešní době absolutně normální. Zaujala mě její fotka, zaujala mě ona sama, a protože sama dělá módu a často se zabývám hledáním jiných typů modelek, proto jsem jí tenkrát oslovila. S Čárkou je to trošku jako na houpačce, jako já ji mám hrozně ráda, ale některé její představy jsou nereální. Ona si hraje hrozně ráda na tu tvrďačku a přitom prostě by strašně chtěla, abych vytvořila kolekci, aby se cítila jako princezna. Nosila jsem v hlavě už delší dobu nápad udělat kolekci pletený a háčkovaný módy na plus sizeky, protože prostě a jednoduše ne všechny holky jsou hubený. Pojď, kiseko. Ale jedu od zubaře, já jsem mimo. No, tak tím líp, ne? Chápu, že prostě v určitý skupině mladších a alternativních je tohleto úplně běžný. Přece jenom v mým věku a v tom, co dělám, to až tak úplně běžný není prostě, jo? Že by prostě lidi byli takhle různě ozdobení. Já s tím problém nemám, ale mý okolí často jo. Třeba moje kamarádka prostě říká, prosím tě, jako s kým to fotíš? Jo, že když jí člověk totiž asi nezná osobně, může působit i jako navenek prostě opravdu jako zvláštním dojmem. Čárka byla dítě hravé, roztomilé, byl to drobeček. Do školy začala, do první třídy vlastně nastoupila tady v Praze, stala terčem šikany, takže jsme ji museli vytáhnout. Ke konci devítiletky se dala na historický šerm, což bylo něco úplně nového. Takže já jsem jí musel koupit meč, se naučila i karate, naučila se tím pádem i bránit, což někdy potřebovala. V
dřív to bylo, že prostě tlustý lidi nemají právo na život, všichni musí chtít hubenou modelku, tak bohužel teďka se začalo zase rozmáhat, že hrozně nesnáším to přirovnání. Psi mají rádi kosti, muž chce maso. Přijde, jak prostě někde desetiletí předtím byly prostě bacouky skoro až týraný, nebo prostě byly týraný, tím bylo ukázáno, jak jsou špatný, nemorální a určitě líný a nemocný a bůh ví co, tak teď se to začalo obracet a přijde, že najednou jakoby to bacouky začaly vracet těm holkám, hubeným. Bohužel jako nejsem nějaký, jak to říct, extra milý člověk, který když prostě vidí něco, co se mu nelíbí, nebo vidí, že něco je hodně špatně, tak to prostě řekne. Já nebudu chodit za lidma a víš, prosím tě, ču-ču-ňu-ňu, a ono by možná bylo dobře. On to prostě řekne a na co na plnou hubu děláš, jde blbost. Se vyjadřuje naprosto ke všemu. Kdokoliv, cokoliv, kde napíše, tak ona se k tomu musí vyjádřit prostě. No fakt, to je dobrá. Svým způsobem opravdu obdivuju za to, že se teda nebojí prostě mít až takovouhle postavu, protože myslím si, že to není jednoduchý. Přestože říkám, ona tvrdí, že je se sebou naprosto spokojená, pokud je, tak jí to může jenom přát. Já jsem byla bacovatá vždycky, jenom prostě pak jsem měla období, kdy to bylo hodně jako psychicky hodně špatný, že vlastně jsem byla de facto bulimik a tam jsem se to dotáhla nějakých asi 60 kilo, ale vypadala jsem strašně. Prostě já mám problém, že když prostě nejím toho tolik, kolik bych měla, musím se hlídat, abych třeba vůbec jedla, musím třeba jako nejím ani tak nějak extrémně sladký, jak prostě mi se to ukládá. A nechci říct jako nějakou univerzální výmluvu genetika, ale prostě jsou to geny, no. Ano, je to dáno geneticky, neřekl bych, že to je to rozhodující. Asi rozhodující to, že si řešila své problémy tím, že se uklidňovala jídlem, no. Mládí pohybu měla taky dost, jak jsem říkal, historický šem, to je fyzicky náročná disciplína, karate taktéž. Pak asi, jestli to byl únik od něčeho, nebo kompenzace, nebo jídlo. Já se zdraví do budoucna nebojím. Já mám naopak výhodu v tom, že já jsem hodně trpěla na nízký tlak. A díky tomu, že mám vlastně nadváhu, tak se mi ten tlak srovnávám. Co se týče čehokoliv dalšího, tak prostě kolena, klouby mám v pořádku a budu mít jako i v pořádku do budoucnosti, protože za to zase zaklepu nikou genetice. My jsme se snažili několikrát, aby teda trochu zeštíhlela. Byla tehdy se tam říkali ozdravné pobyty, zaměřené na redukci hmotnosti. A z začátku se to dařilo, ale bohužel zřejmě Šárka potom, asi to bylo jedno. Ale teď asi je spokojená, protože to nějak neřeší extra. Tak zřejmě ano. Člověk si řekne, kdybych byla hubenější, tak určitě mám šťastnější život nebo něco takového. A pak si uvědomím, že vlastně to štěstí se nepočítá na kila. Ano, moje okolí by bylo šťastnější, že mají vedle sebe hubenou holčičku, ale já bych prostě to nebyla a nebyla bych prostě to.